Ahoj moji milí a drazí, zdravím vás opět u nového videa a já jsem zjistila, že se vám hrozně moc líbí, nebo líbil ten denní vlog, tak jsem si říkala, že tím, že mám volno, tak bych zkusila natočit ještě jeden a uvidíme, jestli vás to bude stále bavit, na který Andy se uvelebuje. Mám ještě pyžamové kalhoty, protože je ráno, umyla jsem si vlasy, jdu si teďka vyfoukat a nahodit face, protože jdeme k rodičům přítele. A mimochodem nahodím make-up, jak jsem nikdy moc nenosila make-upy, tak teď je používám hodně, protože jak vidíte, tak s přibývajícím věkem mi bohužel přibývá i akné, což je docela zajímavé. Já když jsem byla v pubertě a prostě vyskočil mi nějaký pupínek, tak jsem ho pomalé oslavovala, jakože jo, mám beděra. No a teďka jako kolem třicítky se to zhoršilo. Nebudu vám lhát, dost velký vliv na to má i má asi přehnaná konzumace sladkého, takže to chci zmenšit, aby se zmenšil i tady ty všechny výsevy. A snad to tomu pomůže. Takže teď si jdu udělat vlasy, make-up a mezi tím to budu prokládat ještě úpravou fotek, protože potřebuji ještě jednu zakázku dodělat asi 5-6 fotek. Já jsem jak malý dítě, já potřebuji ty činnosti neustále střídat. Pak jsem spokojená. Tak... Jinak se snažím už toho dodělat tuhletu věc. Je to jakýsi objemový spray. Tak, bude objem. Je velice vtipně zapadlej mezi štětcama a jdu si udělat obličej. Já si vždycky snažím při foukání a se žehličkou si dělat taky ty americké vlny, jo. Abych byla něsně krásná, já takhle vytočený od hlavy, vždycky z toho dopadne naprostá parodie na vlny. Takže to se jako úplně nedopadlo. On to pak nějaký účes spraví, při nejhorším vždycky to můžu vyčesat nahoru do drcku, že jo. Takže teď to jdeme celý zamaskovat, zmaskovat. Já teď používám, musíme teď vyprát, co jste mohli vidět na Instaču, ekologické šité tampony na odličování, jsem s nimi moc spokojená a určitě míním o nějaké eco-friendly, o nějakém eco-friendly způsobu odličování, celkové starosti o sebe a šetření odpadu na toče do videa, ale to musím trošku vydat dokopy, protože mám více, co vám chci říct a mám různé věci v testování, takže do toho se určitě pustíme. A já jsem si říká, že tady v těch denních vlozích to vždycky takhle jako můžu naťuknout, jinak... No. Jinak doufám, že si užíváte Velikonoce. Ty volnény jsou strašně bezva. Myslím si, že víc takových prodloužených víkendů, je to super. Jediná chyba, že ty dny zase strašně rychle utíkají. A... moc si to doma užívám. Je to fakt bájo. Tak. Teď si jdu dát tady tuhle tu podkladovku od... Já totiž bez těch brýlí jako prdění, tak já se vždycky musím naklonit hrozně. Tuhle tu podkladovku od Oriflame. A je to od Jordani Gold, což jakoby je taková trošku dražší řada u nich. A je to hrozně moc tekutý, takže to mi až tak úplně nevyhovuje. Ale jak jsem říkala, už ty věci chci dodělat, takže to prostě používám. Mám lepší pocit, že mi to podrží líp ten make-up. Teď si dám ten Ok Catrice. Já neberu tohle jako nějaký tutoriál, spíš, že si to popindáme. Dám si ten make-up od Catrice a tím, že čekám na
Respektive já jsem měla takový štětec na make-up z AliExpressu, blbě jsem ho vyprala a měla takový žmolky sobě, takový hnusy cosi a už mi to bylo odporný, tak jsem ho vyhodila a teď čekám na, myslím si tomu říká Beauty Blender, taková ta houbička, teďka na mě krásně bude svítit, takže budu úplně portovala. A Beauty Blender, abych si to mohla líp nanášet. Teď to bohužel musím mastit rukou. No, tak já myslím, že hotový, ne, že můžu jít. A jak jsem říkala v minulém videu, tak teď jsem ho rozflákala, tenhle make-up od Catrice mají ho úplně všichni na světě, já jsem poslední člověk na světě, to bych říkala všichni ve videích a je úžasný, jestli ho nemáte, tak pro něj utíkejte. Jinak já vám záměrně to svoje celé líčení nenatáčím, protože pak jako nemám chuť poslouchat, že tam si z toho dala moc, tam si z toho dala málo a tohle se nanáší takhle a takhle to. Jako já nemám žádný aspirace na to být nějaká beauty blogerka a dělat nějaký tutoriály, protože od toho jsou tady mnohem povolanější. Třeba doporučuji Simču z kanálu Simka Style, tam se mi moc líbí, jak má ty tutoriály, má je podaný hezky, pěkně, pochopitelně s dostupnýma produktama, tak to určitě doporučuji. A chtěla jsem vám jenom říct, že jsem teďka asi cenák mrtvá, tam musím ubrat světla. Chtěla jsem vám říct, že, a to jsem ukazovala i v tom uklidovém videu, že mám teďka umytý vlasy zase Siberikou, konkrétně ne tenhle, ale teďka používám tenhle, ten šampon. Ten je, prosím, pro všechny typy vlasů. A on má dodávat délku a sílu. Je to bylinný šampon, je to přírodní bio a tak dále. Nicméně musím říct, že po těch šamponech od, zase se mlžím, jo, hrozný, po těch šamponech od Tony & Guy, které jsou jednou tak dražší, jednou tak menší, tak mě dost vypadávaly vlasy a nebylo to tím, že by jako vypadávaly jedno období třeba na podzim, jak se to stává. Ne, mě vypadávaly třeba posledního půl roku šíleně a rozhodně nejsem pod nějakým tlakem, stresem, nepestrou stravu. Takže od té doby, co se teďka myju vlasy tady tou Siberikou, tak pozoruju obrovský úbytek toho vypadávání, jako samozřejmě sem tam nějaký vlas vypadne, ale není to už tak markantní, jako to bývalo, takže určitě na tyhle šampony mrkněte a není, že krásně voní, jsou bio, bylinkové, tenhle asi jalovec nebo jalovec, tonizuje vlasovou pokožku, napomáhá urychlit růst vlasů a bioarganový olej, no takže arganový olej, co si budeme povídat, výživuje, obnovuje vlasy a k tomu mám samozřejmě v kombu jakoby kondicionér, ne jakoby, ale mám k tomu kondicionér, takže na to mrkněte a ty moc doporučuji, jsou fakt jako cenově dostupné, oni stojí kolem stovky, což je super, ten Tony & Guy, tohodle je 400 ml toho Tonyho bylo myslím 200-250 a stál kolem 300 a tohle je 400 ml kolem 200 a já si musím udělat ty mlžáky a jít se dotentit. Hotovo, nic složitýho, vlasy jsem tady zamotala a jdu se nějak oblíct, mezi tím ještě chci udělat pár fotek, takže to vám asi úplně natáčet nebudu, když mohla bych. Už mám oddílek na sobě, můžete to vidět ve videu. Jinak tohle to je určitě z Aláče. Najdete, mně se na tom hrozně líbí, že je to na mašli, tudíž, nevím, jaké máte zkušenosti vy, ale mě to hodně z toho AliExpressu černá, barví krk a nevím co všechno, takže jsem šla cestou teďka tady těch, že si to dám za krk a zavážu si to normálně na mašli, je to příjemné, tady vlastně ty kameny jsou podlepené kdyby filcem, takže to je taky super a jinak sukně, ta je úžasná, skvělá, ta je jinak z AliExpressu a tím, že jsem něco zhubla, tak je mi veliká a já pravděpodobně ji teda pošlu asi o dům dál a chtěla jsem vám ukázat, kde jsem ji vlastně kupovala. Tady jsem ji kupovala za 13 pade, což je vlastně v podstatě cena šatu, že? A brala jsem, když se podívám, já jsem brala 2 XL a potřebovala bych teda už XL-ko a můžeme to tady spolu jako prokoukat, že jo?
A ten střih je super, takový klasický. A já se dívám, že ona teďka vyjde na 15, no, ale jako je úžasná, dobře ušitá. Takže já mám tuhletu a můžeme se spolu podívat, co tady ještě mají, co by se nám mohlo líbit. O, Frida, klasická zelená, třešničky, taková komunistka, květinky. No, tak tahle květinková, ta se mi líbí docela dost. Vínová, tak to je taky srdeční záležitost. Růžovoučka, panenky, jako je pravda, že za tuhle cenu seženete už i šaty, ale já si říkám, že zase ta sukně je taková víc jako unositelná asi než ty šaty, že jo. Ale můžeme se podívat jakoby na to samé, ona to je značka co? Sishion, nebo já nevím, jak se to vysloví. No, ale nicméně si myslím, že by tady šla najít za lepší prachy. Dneska teda neděla, všichni sedí na internetu, že jo, takže tak se pojďme, kolik vyjde tady. Citrony, to jsme ještě neviděli. A tady mají totálně vyprodané velikosti, tak to bude další věc, že jo. Že ty velikosti nebudou, no. No to tady tak jako projíždím celkem na prasáka. Ale jinak jako takovéhle ty prostě to se mnou nekomunikuje. Zkusíme tuhle. A tak tady seženete přímo jenom jeden druh a vyjde na 14, no tak to už není žádný rozdíl, že? Teď si... Takže no, takhle jako pro zajímavost sukně. Tak, teď jsme byli na obědě u rodičů a teď jdeme tady s tím pašákem na vycházku, že? Ukosle, no, a je tam strašný hurikán venku, takže doufám, že nás to neufoukne. Jaro a stále nepřichází, takže asi takhle nějak bude vychajda v obřím větru, je asi tak 10 stupňů, tuším. Ale pocitově asi tak 5, když moc. Mám vytakované bíny a tady tu svou zimní bundu. A teď tady ječí nevím co a nevím kdo. Říkala jsem si, že bychom mohli ještě na hřbitov, ale v tomhle věku bychom měli tu svíčku nezapomněli. A nějaký krok, dneska jich mám hrozně ostudně málo. Zpátky a vychytali jsme to tak, protože vypadá, že tam bude zrovna pršet, fučí tam o 106 a já to tady si budu zapínat takhle počítač mezi tím. Já jsem mezi tím vystavila dneska ten svůj model na Instagram a moc jste mi tam chválili tu sukni a celkově ten model a ten náhrdelník, takže za to děkuju. Už to i osvítilo, tak teď mě tady bude svítit pěkně do obličeje. No a já jsem chtěla... Nebo respektive se mi tam ptali, takže tu sukni tu už máte předem řečenou, kde jsem měla, nebo jak jsem kupovala. A já vám dám odkaz dolů do infoboxu pod video. A zároveň vám chci teďka dohledat ten náhrdelník. Já mám doma celkem dva, jsem s nima hodně spokojená. A až se tady můj dědoušek rozjede, tak vám to ukážu. Já vám jinak ukážu, tady mám ty dva kousky. Tady takhle jako přepnu. Mám tady dva kousky a jak říkám, jsem s nima moc spokojená, protože nedělají ty zrzavé nebo zelené otisky na krku, protože ta bižuterie, nevím si hlát, ona ano, je levná, ale trošku se člověk spotí nebo má to celý den na sobě a je celkem potom. Takže jsem si říkala, že to vyřeším tím, že si koupím ty náhrdelníky smašlí a jak říkám, mám dva.
drží krásně než krabou, protože některé ještě mají to, že jak jsou trošku složitější nebo víc korálkové, tak ta strana dost škrábe. Tady tyhle ty jsou vlastně podlepené takhle filcem a můžu se povědět, že jsou opravdu nádherné oba dva. Krásně zpracované a jak říkám, mají to zavazování, což je i jako tak pohodlné a po celém dní vás to nikterak neškrabe, nebarví a podobně. Já se jdu teď pokusit vám to najít. Zkusíme teda AliExpress. Tady vypnu tady ty blbince, tak jako asi vám to vyskakuje tady ty všechny kraviny na boku. Já vždycky se snažím nic nepovolovat a stejně všechno vyskakuje. Tak jdem se podívat do mých objednávek. A zkusím vám to vyhledat a jakmile to vyhledám, tak dám dolů do infoboxu. Tady jsem objednávala pro naše nové štěňátko pitlíky na bobiky. Takže zkusíme najít a už jde Andysek. Tak, vidíte, že těch je hodně. Tak, tady mám třeba jeden, zrovna tady tentox. Spomínám, takhle se mi vždycky baví jako srovnávat. Já jsem ho koupila za 2,70. Tady tenhle ten. 2,70. A teď je za 4,50, což je skoro jednou tolik, jo. A já se tady nechám otevřený a dám vám vlastně odkaz dolů. To je ten světlejší. A teď zkusím najít ten druhý, protože ten už mám díl. A mám ho, tak ten jsem koupila za 4. Což je docela jako darda. A je za stejné peníze. A pojďme si, co tam mají za typy. Takže to je ten můj. Tady mají v černé. Pak takový, co háže odlesky. Bílé. A v šedé. Takže já si myslím, že si určitě taky vyberete. Nechám to schované. A odkazy vám tam dám. Jinak, co jsem vám ještě chtěla ukázat, takže už mám vlastně zahojené tetování. Musím skoupit trošku, aby to zaostřilo. No, takže nezaostříme. Tak, ty vzpomínky tam vlastně byly a nechala jsem si tam nově dodělat kytičky. Obojí je můj návrh, respektive ty vzpomínky se tisknou nebo dělají, tetují v Memories, ale já už jsem nechtěla na sebe žádný anglický nápis, takže jsem si to sama napsala a teď jsem si domyslela ty kytičky, taky to jak kdyby mou rukou na to obkreslila. A už to mám hezky zahojené, tlapička na noze se ještě hojí. A samozřejmě potom plánuju vám nahrát nějaké speciální video na tetování, protože už jich mám teďka vlastně ty dvě nové plus tu jedno na zádech, takže celkem tři, to na těch zádech bylo navíc etap, takže si klidně můžeme říct něco o tom. A zároveň jsem se dívala, už se blíží moje, nebo můj čtvrtý rok na YouTube, čtvrtý. Takže o tom jsem si říkala, že bych taky natočila video. Zároveň teď tady mám rozepsaný papír, kdy jste mi psali, že byste něco rádi o knihách, o pozitivním myšlení a o knihách v podstatě, které mě nějak ovlivnily nebo které bych doporučila, tak to si tady sepisuju. Nicméně to bude docela dost složitý video, protože vyjádří vždycky nějakou myšlenku, která je taková jako ducha plnější než jen vykládání o tom, co si teďka paplám na obličeji a tak, tak to je celkem složitý. Hlavně já si třeba něco namyslím, udělám si koncept a potom to snažím jako vyříkat, mě úplně bolí ruky z toho držení. A snažím se to potom říct a řeknu tak jako asi čtvrtinu myšlenek. Tak to si připravuju. A teď tady mám ještě dodělávat teda pár fotek. Udělala jsem si k tomu čaj. A jelikož jsme byli na tom obědě, kdy to byla celkem pořádná dávka, bylo to výborný, ale bylo to celkem hodně, takže večer bude asi trošku později. Takže teď mě tady zbývají dodělat ještě tři fotky a mám jako tu další zakázku hotovou, ale jak říkám, já třeba udělám fotku dvě, jdu dělat něco jiného, pak zase fotku dvě a něco jiného, tak já to mám pořád, no. A tak to už jste si asi zvykli, já to už jsem na sebe nabonzovala několikrát. Jdu se stříhat tohleto video. Doufám, že se vám opět tenhle denní vlog bude líbit. To se stříhání toho videa vždycky dost náročně, jak říkám, ono se mi to u toho párka zaseká takhle. Takže doufám, že to vystavím ještě dneska. A zítra jsou teda Velikonoce, nebo respektive Velikonoční pondělí. A já se chystám odjet někam pryč, protože to nemám ráda.
Myslím si, že jakoby ten mrskut má smysl, když jdou prostě malí kluci, je to takové milé, hezké, opravdu řeknou ještě nějakou koledu, tak v té chvíli se mi to líbí a myslím si, že to má smysl, ale pak se to v jistém věku docela zvrhne. Začnou chodit jenom samý opití kamarádi a oni jaksi už nemají nějaké sebeuvědomění, takže už to tak jako mlátí, usekají o 106 a to už mě na tom nepřijde nic hezkýho. Přijde mi to takový volný den potom k ničemu, protože kdo má sedí, čeká, oni přijdou pánové nalití, je to takový jako, já nevím, já jsem z toho vždycky víc zpráskaná, než nějak odpočatá, nevím, jak to máte vy ostatní. Říkám, tradice to podle mě není špatná, ale pak se to dost zvrhává v prostě jenom nějakou chlastačku a dost to bolí. Kolikrát, když přijde někdo s jalovcem nebo otočí mrskačku a nemá cit, tak je to jako dost nářez. Napište mi, jak Velikonoce prožíváte vy, na co se chystáte, jak to máte, jestli máte rády a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!